Tak, zdravím vás lidi, vítejte po dlouhé době u nějakého toho videa a je to překvapivě ze hry Doty 2 a půjdeme za Invokera. Protože co jsem slyšel, tak hodně postav by za ní chtěl hrát nebo za ní hraje, ale no, nějak jim to nejde. Tak zkusím trošičku vysvětlit tuhle postavu, o čem ní vlastně jde. No, takže abych začal, tak Invoker vlastně nemá prakticky začátku žádný spell. Má jenom tři nějaké vlastně esence, které kombinuje a pomocí jejich kombinací získává různé jiné spely. Ano, zní to složitě, ale když se pak naučíte různé komba a naučíte se naspamit tyhle spely, tak jednoduché, věřte mi. Ale nejdůležitější je, jak ho hrát, protože že jo, máte tři ty koule z začátku a různě se vyplácí hned všechny tři. A no, to vám pak tomu osvětlím, jak to všechno funguje, protože mám 60 sekund. Jinak Invokera jsem instapiknul, nejsem na to pyšný, tak nikdo nenadávejte, prosím. Už já jsem se chtěl vlastně zmenšit detaily ve hře, za to se omlouvám. Ježišmarja, teď to seklo. To si dáme dolů. Takhle, tak se mi to líbí. Někdo se pozastavil, nevím proč. Ale trpělím to zajisté nebudem. Seká se to. Nevím, je to takové divné, ale půjde to určitě. Tak se tam hned svých spoluhráčů, jestli můžu nabídnout dvě tanga, protože myslím, že si obejdeme jenom s dvěma tangama, protože máme ten kvas, který nás léčí. Léčí, jo, to jsem nestihl dokončit svoji myšlenku. Každá z těchto esencí vlastně nám dává jisté benefity. A ty benefity jsou ve formě různých statů, dejme tomu. To jako není přes, takže vyzvíme na kvas. Kvas nám dává regeneraci zdraví za instanci, to znamená za každý bod dostaneme nějakou regeneraci zdraví. Tím myslím za každý bod, jakože za každou kouli, co máme. To znamená, že když máme z začátku kolem sebe vyčervaných tři koule, to se nemůžeme ukázat, dejme si třeba Exor, tak Exor nám přidává poškození za použití 3 a poškození k bonus inteligenci 2. To znamená, že když máme poškození 3 navíc, to znamená, že přidám jedno Ečo, máme o jednu damage navíc. Když o tak máme, že jo, 3x3 je 9, tak máme o 9 damage navíc. To se hodí. A u toho kvasu je to stejně s regenerací a u Včka je to u rychlosti pohybu a rychlosti útoku. A teď vlastně, co je na začátek nejlepší? Na začátek je podle mě nejlepší, jsou takové dvě cesty, co se jezdí. Buď se jede, že vylepšíme si Exor a potom jedeme Exort kvas, útina, Exort kvas a tak dále. A nebo pojedeme Vex kvas. Já mám radši ten Exor kvas, přijde mi i dokonce složitější, ale někdy se hodí Vex, někdy ten Exor. Jinak ten Exor, jinak ten nevyplácí se jezdit Exor Vex, protože v tom Vexu nemáte jak pod... Co to je? Hmm. To byl nějaký divný hráč, byl po mě moc hladovej. Jinak já si vylepšu jako první Sunstrike, protože oni tady nehrajou nějak agresivně, tak by se aj hodilo... Do prčic. Tak by se aj hodilo mít ten Sunstrike, abych sem tam někam mohl hodit. Blbé je, že já nejsem někým primejnutý, tak nikdo mi nemůže říct. A jako, že já se soustředím na tu svoji linku, protože tady chodí gengy, že jo. Musím mít nějaké lázy, ty musím nějak na té lince hrát. Tak nemůžu vlastně se čumět furt na jinou linku, maximálně na minimapu, jestli se na někdo neutíká, ale to neříkám, že se o to nebudu snažit samozřejmě. Tak, abych se vrátil a dokončil svou myšlenku. Exort Vex není dobrý kvůli tomu, že vlastně když se kouknete, co nám nabízí ten kvas, když se kouknete, Vex, kvas, Exort, když si dáme ten kvas, tak kvas nám dává jeden důležitý spell a to je Cold Snap z začátku. To je vlastně to, že to někoho dáme a každým hitem ho potom stuneme a to je myslím všechno, ale stuneme. A když si to zkombinujete s tím, že mezi creepem a bestonovaný pořád, tak je to nehorázně moc silné, zvlášť začátku. Sakra. No, tak kvůli tomu to nejezdí. Jako já jsem zkoušel ten Exor Vex, tak z hecu. A jako dá se to zahrát, když vlastně potom máte ten meteor hned z začátku. A máte, dejme tomu, hned EMP a Sunstrike. Ale jako je to dobré třeba, když máte, dejme tomu, nějaké kombo a budu vám tady třeba gankovat Clockwork, tak tam všechno naházíte a jste v pohodě. Ale si dávat solo killy, tak proti normálním hráčům, tím myslím proti nedebilům, nemáte šanci. To mi teď přiznal, že by si mohl invoknout tu Cold Snapku. Jako lidi to hrajou přes Earth Spirity, teda přes Forged Spirity, ale tak já to hrát nebudu.
protože zatím to nějak jde, mě se nechci tak pushovat a nechci se na to hlavně nějak soustředit, protože samozřejmě ještě nějak aj komentuju. A už by to nebylo nejchytřejší tak ode mě, tady se nic neděje. Musím mít samozřejmě přehled o mapě, teď jsem ukázal lázy, což mě celkem hodně štve. Ty mě štveš, on má strašně velké brnění, ale já jsem zapomněl ho hitovat. Já tady dělám spoustu chyb, ale musím se snažit aspoň trošku nějak vysvětlit. Takže teď máme. Dobré. Teď máme invoknuté dva spely. Ten první cold snap jsem vlastně vytvořil tak, že jsem si namíchal tyhle tři kuličky nad sebou, modré, to jsou ty kvasy, a potom jsem zmáčku ultinu, které mi je vlastně nakombinoval a získal jsem jeden spell, který můžete vidět tady dole. Můžu mít najednou dva spely, hned do prvního levelu ultiny. Tenhle spell, jak jsem již říkal, je cold snap, to když nějakou použiju, tak vlastně ho začnu... Dobré, mám ho. Tak ho začnu vlastně dost dobře damageovat. Dost dobře, dávám mu i bonusovou damage, ale za každým hitem ho stunu o nějakou dobu, 0,4 sekundy to myslím bylo. Můžeme si to tak kouknout. Vidíte, že pokaždé jsem ho stunul. Takže to mám malý cooldown, mám kvas teprve na jedničce. A ten druhý to je Sunstrike, to je hodně silná věc, protože to dává pure poškození a můžu střílet přes celou mapu. Co se tady děje? Tady se bojuje, ale já nemůžu nikoho střelit. Nebo můžu? To je iluze. Ne, není, jo je. No, já jsem zmatený, nevadí. Jo, budu se snažit pořádně artikulovat, to byl vždycky můj problém. Takže ten Sunstrike smím házet přes celou mapu, můžu hodit tady kdekoliv a dává to rizí poškození. To znamená, že se dá jednoduše spočítat, že se zabiju a dává to slušné peci. Když se můžete, tak na maximum to dává 475, což je celku dost. Další spely, které se ještě vyvolají, to je Forged Spirity. A to je se namíchá tím, že nakombinuju EEQ, můžeme se kouknout. Ty nemám bohužel Sunstrike, neříkej, že se teď hodí, nevadí. A to je, že si vytvořím takové dva, teda jednoho z začátku, až budu mít větší level, tak budou dva. A to je vlastně jako moje další jednotka, kterou můžu ovládat, které má taky nějaké spely. A vytváří se kombinací dvou exhortů a jednoho kvasu. A vlastně má pasivku, že no pasivku teda stojí manu, že za každý hit, myslím, vám sníží brnění. Dobře, budu pokračovat, ježišmarja, já jsem si... Jinak můžu si koupit taky začátku midasku, tak to není špatný tak, jestli chcete mít dobrou farmu, ale... Já ještě nevím, uvidíme. Můj klasický zásek internetu, děkuji ti. Můj podavateli internetu, přijdu... A zase, hej hoši, ale tohle už není sranda, tohle už fakt není sranda. Přestaň se, sakra, já nechci být zprostý, ale když budu moc, tak budu. Tak, dobře, jdeme si dál hitovat. Tak zatím se tamhle neděje nic zajímavého, vlastně ten Nibuker, jako je hodně silný, jo, ale on má strašnou nevýhodu, že na prvním levelu neudělá vlastně nic, jediné co má je kvas a exort, jo. Nebo prostě nějakou tu kouli a čím tam něco s koulí chcete udělat. Já vím na co myslíte, ne to ne. Dobré, jdeme dál. Je taková ta nudná fáze, já nevím, mně přijdou gengy na midu, jako když genguje midař, strašně zbytečný, protože midař má strašně potenciál. Tak se to posral. Já jsem to pokazil, já jsem totiž tím spiritem neútočil. Takže neútočil, já jsem to zkazil, no já vím. Co uděláte, nic neuděláte. Já si teď musím trošku vyhýlit. Co je zase? Bože. A proč je tady tenhle frajer? Já jsem na midu, chlapče. Hej, co dělá? Nedělej to, kámo. To je blázen. No. Tam myslím, že tři na boty, protože samozřejmě na fázové boty si budou šetřit. Staví se i power treedy, nebo power treedy, omlouvám se, neznám teď přesnou výslovnost. Ale to se mi teď moc nechce, já mám chuť na ty fázovky. Ty fázovky mi dají damage a rychlost, že jo, což určitě nikdo neodmítne. A dávají i slušnou damage, což se mi, když to budu mít z začátku, jak se to i hodí. Já si hned pošlu Kuria, hned se zbavím tohle stanga. A Juggernaut, what are you doing? Protože se mi štve na mid a to určitě není správně. Jako já nevím, co se dělá, ale mid je můj.
Dobré. Jinak za to Invokera říkám, jako já ho můžu trochu více vysvětlit až v pozdější hře, ale jinak doporučuji, protože s tím exortem jako vlastně musíte být více opatrnější hrát, exortem kvasem, protože vlastně nemáte nic na ústu, vy něco máte, je, že když smícháte dva kvasy a Ečko, tak vytvoříte velkou ledovou stěnu, která zpomaluje, ale když máte ten Vex a kvas, tak si může dovolit spell jako je Tornado, Coltsman, který si můžu i teď, a potom důležitá je ta neví... Co dělá? Ale to je blázen, tyjo, kdyby tam nebyl, tak cítne. Jinak teď jsem hodil Sunstrike, protože on se nehýbal, že jo, tak jsem využil tu příležitosti. Jinak podle mě, no, nechci říkat, že za Invokera jsem často těžké připovědět ten Sunstrike, jo, ale je fakt hodně cest, jak ten člověk může jít. A jakože můžete akorát si říkat pravděpodobnost, ale ten člověk, pokud není úplnej debil, tak se bude snažit právě, že být co nejméně pravděpodobný a předvídatelný. Lens má 412 životů. Nepůjde? Tak to už nesejmu. Jsem byl moc daleko, jsem tam možná měl jít rovnou. To byla chyba a už jsem ho nedohnal, protože nemám ty fázovky samozřejmě. A zase musím mít internet, dobře. Tak, vezmeme si creepa a jdeme farmit. Teď nebudeme dělat nic jiného, prostě jenom farmit, protože nevěřím svým spoluhráčům. Viděl jsem to Juggernaut a vím, co dělá tak dále. Jako já ho nechci jako carry, jako dá se to, že jo, má na to spely, má, když smícháte Vex a Exort, tak ho můžete jako carry. To prostě se mi na Invokerovi líbí, ty možnosti, vlastně ho můžete dát skoro jak chcete, prostě, to je úžasný hero a mě strašně moc baví. Protože vlastně, je to prostě, z toho, ta hra se s váma strašně moc vyvíjí. A je to prostě, teď jsem se nesí podívat, kolik má životu. Má. Nevadí. Ale ta hra se vlastně vyvíjí a vy musíte často i uvažovat, jestli si už vylepšíte ten Vex nebo ne. Když máte pohodovou farmu, tak si v klidu můžete dofarmit ten čtvrtý level kvasu a exortu, abyste už měli dva Forged Spirity, což je hrozně velká výhoda, protože s tím kolcem potom děláte strašně velké divadlo. Co je? To se chce vidět očividně. A to jsem nestihl. Oh. Tam někdo je, tam je Sand King. Já jim půjdu asi pomoct, ať to máme trošku video trošičku zajímavější. Já nevím, co se tady pinguje, a hlavně nevím, proč hraju s takovýma s prominutím trotlama. Protože oni to očividně vůbec neumí. Já nemám na to spely, hoši, já nemám ten Vex, který by se mi právě teď hodil. Tak máme ho, frajera. Teď to bylo jednoduché třeba předpovědět, že jo, to bylo jasné, že bude tam, už jsem jinak natáčel, že jo, já nemám, pardon, lidi, já nemám... Já nemám nic, čím bych vám mohl pomoct. To se dělá. Koncentration. Ne, to byla chyba. Prosím, prosím, Tavi, ty neumírej. Prdlačí, já jsem přežil. Ale já jsem si to určitě nezasloužil. Takže, jak se můžeme kouknout, tamhle není úplně ideální na ukázku, protože za prvé naši spoluhráči nejsou tak úplně spoluhráči a úplně na všechno kašlou. Nemáme kurýra, nemáme vardy. Tak já se zachovám kolegiálně a týmově, i když tenhle tým si to očividně vůbec nezaslouží a proto kurýra. Lancer 6-0, no. Skutku GG, hoši. Fakt. Excelentní práce tohleto. Na videu úplně to nejlepší. No nic, ale já jsem chtěl vysvětlit Invokera. Teď si může vidět tu ledovou zeď. Jinak s každým levelem kvasu a exortu si vám mění i statistiky těch spiritů. Si může pomoct, takže se mění poškození, zdraví, brní, nejen spiritů, všech kouzel. A to se je taky důležité, že si někdy na toho když často koukáš, že se dělá třeba kombo, že hodím tornádo a za něj Sunstrike. A vy se musíte koukat, jak dlouho bude v tom tornádu, protože kůdal na Sunstrike je na 6 furt stejný a je to 1,7 sekund. A vlastně, když má tornádo 1 sekundu, tak ten Sunstrike musíte hodit přímě v to tornádo a a už to začíná být komplikovanější. Zatím máme jenom vlastně málo kombinací. Jinak tu zeď jsem si předtím invoknul, protože jsem zdrhal a myslel jsem, že možná budu mít i dost many, tak kdyby náhodou to byla potřeba, tak by to zase hodil. Jinak ta zeď se vytvoří před vámi. Jinak to si stavět. Jinak pokud nestavíte si jakože nutně tu Midasku. Ona je dobrá, když máte jakože slušnou farmu teď jak do páté minuty aspoň.
Pokud ne, tak je to fakt zbytečné, šetřete rovnou na boty. Pokud víte, že na vás budou hodně gengy, nebo že potřebujete mít někoho častěji stunného, nebo že prostě dávají velkou damage, postavte si ty si... pardon, já nemůžu mluvit. Postavte si ty power treedy, protože když máte ty power treedy, tak máte rychlejší attack speed, a když máte rychlejší attack speed, tak rychleji střílíte, a když rychleji střílíte, tak v kocnem se dáváte častěji ty stuny. Co se určitě hodí. My máme silencera, jsem se ani nevšim. Fajne. Tak já teď půjdu naproti. A tak jsem to posral. Já jsem to tak nehorázil posral. Přišel někdo? Já jsem tady pokazil tu zeď, já jsem ji hodil fakt hrozně špatně. Jinak nevymaxuju si ultinu, že protože teď nebudu moc často měnit stejně ty spely z začátku, teď budu používat furt to samé, protože to je asi nejrozumější a možná se tam hodí meteory. Jinak tady se můžete pozastavit a podívat se na všechny spely, a vám se teď nechce moc vysvětlovat a je vysvětlím až během hry. To já doufám, že se ke všem dostanu, že bych měl. A pro vás, když se to tady postavím, ať haním Skepter. A nebo nejdřív Blinky, protože chci být rychle, já chci být mobilní. A co má náš vdravovaný, ten už má silný item. Tak já si mám spirity a hned si mu něco jiného. Ti spirity mi zůstanou i potom, co jsem to invoknul, takže nemusím mít strach. Já myslím, že tenhle je pravý zrovna. No a teď zase jsem zmatený. Ale! To je nefér. Já jsem teď tam šel moc hladově, já jsem myslel, že tam bude ten jeden frajírek a vy můžete vidět, že... Bop, guys. No, je to v háji, ta Phantom SSNka to furt může dofarmit, ale jinak tady nevidím moc naději. Sami jsme mohli vidět, že, dejme tomu, tady ten Lance Juggernaut to hraje fakt hrozně, viděli jsme ho na midu, kdy on tam nic ne, on tam afkoval. Bez legrace tam jenom afkoval a stál a doufal, že mu někdo pomůže. Že jsem tam byl já, že, který mu pomohl. Ale to nebude tak on vždycky a prostě on to neumí hrát. A dobře, pojďme se věnovat invokerovi. Teď jsem hodil nejklasičtější kombo, co můžete vidět. A to je, že hodím Chaos Meteor a pak je silný blast. Blast je, že vystřelím takovou blastu, jak to pojmenovat, vlnu, která dává, ne jako spíš damage, ale spíše na chvilku stun, nemůžu se prostě hýbat. A poté jsou nějak chvíli odzbrojení. Tohle hra bude dost v háji. Ona furt píše omg, omg, ale že by něco farmila. Jako 15. minuta a nemá nic. Má obyčejné. Pojď, pojď. Pardon, ale tady tahle kráva prostě... Já nevím proč, ale my máme v týmu samé kretény a prostě s náma není nikdo normální. Vůbec nikdo. Kdy tam skočila, začala něco dělat, já jsem tam byl prakticky sám. A nakonec jsem se zkusil aspoň odportit, ale pak tam přišel jsem tým, který mě stunul. Nevím, jestli bych to stihl, jestli třeba by mě rozsekal. Phantom Lancer, to nemůžeme vědět. Ale prostě... Kdyby aspoň všem neříkala také sračky, ale ona prostě místo, aby tam skočila s tou ultinou, jakože s tou její pasivní ultinou, tak radši tam zůstane a bude čumě, jak my umíráme a snažíme se ji zachránit, tohle není hezké. A takhle by se ani neměl hrát, ta hra je týmová. Jestli se někdo dívá, kdo dělá takové sračky jako ta Phantom Lancera, Phantom Assassinka, to nedělejte, tahle hra je týmová, není o tom, aby vy jste prostě hráli, zatímco váš tým bude umírat. Tohle se ta hra nehraje. Tenhle z toho hrajou možná první levely a jezdíte první levely, tak to nedělejte rovnou. Že to je strašné s tím. No dobrý, já mám blinku, když pochybuju, že s ní něco udělám. Ale já jsem ty iniciace budou trošku zajímavější. No, já tam můžu jít, že jo, ale jsme tam dva. Aha, tam, jsou taky dva. Dobrý, pošleme tam zatím tyhle.
Dobré. Já se tady zatím někde chytře schovám. A to byl na hovno Sunstrike. Se jíbal nějak moc rychle. Tahle hra je prohraná, nechci to říkat, ale můžeme vidět, že my jsme dokázali zabít tady nikoho skoro. Já jsem o něčem mluvil určitě a určitě jsem to nedokončil, jak se znám. Tyjo, cacha, co to bylo? Asi něco ve smyslu, že Phantom Lancer na Flamany páčku je noob. To by ke mně sedělo a dokonce i v této situaci jsem vychytal, že jo. No, dobře. Koneme se teda, co se děje. PAčko farmí. Děkuji bože za to. Aspoň to pok... Proč je pryč? Proč? Má tady celou vlnu creepů a ona jde pryč. Vidíte, to se ne... Sakra. Tadyhle se to nemá hrát. Tady můžeme vidět, že někdo umírá. Já se rovnou invoknu to meteor, protože tuhle chvíli je to můj asi nejúčinnější spell. A další spell budu moct dát až za nějakých pár sekund. A to si budu šetřit, protože bych potřeboval rychle zmizet, že jo. All team is very good. Our English is very good. Your top tower is under attack. Potřebuji nějakou jít Sunstrike, ale jestli... Já nevím na koho. On se furt líbe. Jo! Už jsem se ho nesejmut, jo. A já jinak, když máte milasu, tak ji aktivujte, pokud když budete moc. Teď já ji, jak si nemůžu moc, ale mohl jsem přijít, jo. Tak já jsem připravený. A ten tam hodil někde. Phantom Lancer net a my neuděláme nic. Jakože můžeme se snažit, ale já jsem teď neměl ani manu. Tyho, nevím, proč jsem nehodil invoke, asi jsem neměl ani invoke, nebo jsem debil. To je jaký možno. Takže teď jsem mrtvý, tak si projdeme ty spely, jo teda. Cold Snap, už víme co je. Defeating Blast víme, Chaos Meteor taky už jsme viděli, Force Spirit Sunstrike viděli. A ty tady tyhle, to jsou hlavně ty Vexové, které jsem ještě bohoustvoval, to je dobré na escape, prostě se znevítaníte a zpomalujete všechno okolo sebe taky, ale později se začnete zrychlovat, záleží na úrovni právě toho Vexu. Ice Wallu, tu jsme neviděli, to vytvoří před vámi takovou ledovou zeď, která nepřátelé zpomaluje. EMP, to uděláte elektrický výboj, který po nějakém čase všechny, co zasáhne, tak těm ubere manu. A těm, ty co nezasáhne, teda těm co zasáhne ubere manu a podle toho a nějaké procento z té many, co jste ubral, se přijde zase vám. A dále tornádo, to hodíte před sebe, takové tornádo, ten nadzvedne na nějakou dobu a lakrety, tím sobě zrychlíte attack speed a samozřejmě i damage. Takové věci jsou zatím, jako to tornádo se hodí, ale mi to přijde zbytečné, že to tornádo sice si hezky chytíte, ale vlastně teď můžu jenom tři spaly za sebou, že jo, protože mám na to velký cooldown, když mám potom Aghanimu, tak ten cooldown je mnohem menší, budu mít cooldown asi, no 2 sekundy mám, takže potom můžu hodit skoro kolik chci těch věcí. Těch spelů jsem chtěl říci. Teď bohužel ne. A teda... Já jsem se ztratil ve svých myšlenkách. A teď, jo, teď se nevyplácí maxovat ty, dělat ty večkové spely, protože mám vex jenom na jedničce. To znamená, že to nedává takovou damage. Jediné, co se vyplatí, je třeba ten Chaos Meteor, protože... Když ho... A je fridge. To je tak hovácká postava, on vlastně zdrhnul... A já jsem mrtvej, protože jsem zpomalený, no, tun. A já nemám cooldown. To zase, chtěl jsem zachránit Juggernauta. Nepovedlo se, tohle zra je prohraná. Ty linky byly na hovno, nebo na hovno, oni byli na hovno. Helko, 6-0. On tam vyšel na mid a už jsem viděl jenom jak hrál, vlastně stál a nechal se hitovat, to se není velko mělo 6-0, to je prakticky free farma, jenom na tom hráčovi, tě.
Bych se nedělal, kdyby měl víc látečku než všeho ostatního. Tam nikdo nic nemá prostě, to je háj. Já uvažuji, jestli nemám hrát carry, tyjo, já si postavím asi i backup. Když bych hrozně rád ukázal ten Anhanim, ale hra po mě chce, abych se postavil jiné věci. A jak jsem dříve určitě už někdy říkal, tak hra se vyvíjí, ale se té hře musíte adaptovat. Hezky to vykrylo, ale. Dobré, mám ho. A tam to schytám já. Já jsem vůbec nepočítal popravě. Dobré, máme ho. Ale mohl jsem zabít i toho Morflinga, to jsem posral. Já jsem vůbec teď jsem neskoušel počítat s tím sunstrakem, já jsem prostě někde hodil. A tam by se samozřejmě taky nešel. Jep. Jagger fakt hraje strašně. Dobrá, jinak co sem píše mého skill buildu. Tady je ten Blink Dagger. Mám kvůli item buildu. Mám kvůli toho, abych mohl rychle iniciovat fight a rychle utéct. I když proti mě postavám moc rychle neuteču. Takže to, na toho musím spolehat to, že se hodím kolcne. Teda. Já seru, já si budu tu Aghaniu. Já nevím, jestli nechci do toho backhuba. Já věřím, že Fantomka to nafarmí. Fantomka je podle mě nejlehčí snad carry, protože ona vlastně si stačí jenom 16. level. Tak, asi to pauznem. Ona jí stačí vlastně jenom 16. level mít tohle a lifesteal. A je to prostě v prdele, jak do toho pauzoval. Strašný kreten, ty. No jo, s takýma lidma hráte, fakt to trestný. Ale, co naděláte? Je to jenom hra. No, teď ho nezachráním. Oh, dobrá práce jsem chtěl napsat. Dobrý, tak já si hodím to základní kombo, teda když tam mám ten... to tornádo. Mě moc nelíbí, on nastaví... No, nice. Ty vole, já jsem utek. Hezky. Opravdu hezky. Tak pošleme tam spirity, ať aspoň nějak získáváme goldy. Moc mě teda nebudu, prostě já to nějak farmím. Jinak tohle bylo taky jedno ze základních komb, kdy hodíte vlastně tornádo, tím se nastavíte a potom si ještě invoknete tohle. Takže mi to zbytečné, víc to tornáda, mi přijde mnohem lepší tam hodit třeba EMP a potom ještě všechny vzduchové, to je Defeating Blasty. Podle mě ta Defeating Blasta je prostě nejlepší, jak prostě farmit. Jak spojovat ty komba, to je prostě jak lepidlo. Prostě vím, to je skoro, hodím nějaké random, nějaké kouzla a hodím tam Defeating Blast a máte z toho vlastně kombo, protože ta Defeating Blast je také lepidlo, která spojí všechny možné sračky a udělám v tom něco dobrého. To je prostě úžasná věc. O ne, kolik mají? Ne, to já nechtěl, aby je zabil. Tyhle jsem měl zrovna rád. Byli moji kamarádi. No i potřebuji ještě tisícovku, abych měl vlastně... Abych měl na... Jak si píču. A teď čum. Jasně, třikrát multikat. Proč tomu neuděláte nic. Abych měl na vykoupení, které mám zrovna teď. Jakože můj tým tam taky mohl být, ale... Já už to beru jako samozřejmě, že oni tam nejsou. Proč oni mají dobré carry a my ne? Proto se vyplácí, já mám rád mid, protože tam hraju vlastně svoji hru, nikdo mi do toho nezasahuje. Jakože z mých
lidí, že nejsem závislý na supportování, nejsem na game nějak extrémně. Když taky to není špatná věc, jo. Ale prostě ten, aby měl 282, ty vole, a potom napsal, no tak já jsem nafídil Phantom Lancer, udějte s tím něco, on tam přímo napsal, fat Phantom Lancer, že jo, jako kdyby to byla chyba všech ostatních, tak ne, to prostě prdeli, to Invoker nevyhraje. Já samozřejmě by to dokázal, kdyby hrál Kerry, ale já očividně tady Kerry nehraju, když si stavím tohle. No, já tady mám úplně na hovno invoknuté spely teda. A vylepšíme si asi tohle a budeme to jet hlavně přes ten meteor, protože to proti tomu Phantom Lancer se bude platit, protože to zapisane při nejoulí. Ale dohodu udělat tyhle sračky. Nejde to tam nahoru právě, jako dává to slušné pecky, no, teda ten meteor, když mám exort už skoro na maximálním levelu teda. No, tam to je pravej. Ty ve škole jsem si nevšiml, kam šel. Každopádně si invoknu teď tohle. A budu se snažit doformit ten Arcanium Scepter, protože ho už fakt nutně potřebuji, je strašně pozdě, už jsem ho měl mít dávno. Tak vy to určitě netankujte tohle. Tohle bych měl nechat tu fantomku. A potřebuje farmit víc než já, protože na tu hru dokáže vyhrát. To je hezké, že tam jsou, ale když mi nedokážeme zabít, tak je to nám trošku na hovno, nemyslíte? Tak já půjdu trochu asi ponifat mi do té jungle, ať mám něco. A zatím tady není moc co říkat, no, ta hra se vyvíjí tím způsobem, že oni jsou nafarmili a teď vlastně jenom čekají, aby se nafarmili ještě víc. Častokrát tohle zbývá jejich hlavní chyba, no, ale, No tak nic, jsem myslel, že bude tupej stejně jako on. Jako ten náš Juggernaut. I proceed. Juggernaut vs. Senkin 1-0. The bliss of comprehension. So funny. Oh. On si zasmál. To tam rád, že jsme vtipí. Ancient scepter. Oh. Oh, hezky. Jsem na štěstí udělat ten miliardu. A proti... Hrám proti Rusákům. Ach jo, já nechci prohrát proti Rusákům, sakra. Já ten jazyk nesnáším. Jsem zase vyfasoval za lidi, jo. Tak se jdeme proklepnout. Juggernaut. Dobré, jsi Dota profi. Ne. Neříkejte mi, že on má 1098 vinů. A hraje tak, jak hraje. To je zločin, sakra, to není možné. On má víc vinů než já snad. No jasný, ne, no jasný, že jo. Ty vole, to je v prdeli. A vy můžete vidět konečně tu stěnu. Co, on odešel? Jo. Nevadí, jsem do něj mohl jít, já jsem se akorát se mi podlo vládání a místo toho, abych poslal pryč jenom sebe a ne spirity, tak jsem poslal tomu domů všechny. To bylo celkem na hovno. Ou! Vidíte, blbec. Teď jsem hodil na to alakrity, ale protože jsem si do nikoho nehytnul. Teď jsem hodil na hovno spell. A samozřejmě, zase to schytá ten, který se jenom pomoc. To je prostě nefér. A mi neblokuj, debile. Bych asi tě fakt už reportnul. Steel, prosím.
Bože, já jsem také hovado. Měl by na sebe píšný, ne? Jsem hovado. Kdo nesleduje Agrála, neví, že jo? No, pokračujeme v dotě. Jinak, tentokrát tady není hudba, takže uvidíme. Zkoušel jsem si pořád se zvukem, doufám, že zvuk bude v pohodě, jestli ne. Ochlepne, jo. Takže s tím zvukem je to fakt jeden bordel za druhým. A já bych to viděl na tu EU, a nechci je takové to zbabilé EU kombo. Ale jakože, hodí se to určitě. Protože můžete hodit sami sebe, nebo nepřítele. A můžete kombinovat i trochu složitěji, než tenhle retardovaný. My tady jsme ale, jakože, nás tu není moc. Dobré, chtěl jsem to. Protože mi žere manu, tyjo, takže jsem to měl celkem strach. Carefully. Někde tady. Nevím, které jo. Jo, už zase vím. Není. Orbs light my path. A rich tradition. Ten Nefer mi žere manu a zrychluje se. Ten nový Shulin je strašně OP, tyjo. Já vůbec nevím ani. Vůbec nevím, kde mám zkusit teď hodit Sunstrike, nic. Je to hláj celkem. Já bych tak asi mohl sakra hodit Sunstrike. No. Každopádně můžeme vidět, že všichni to sedou, očividně už jsem to začal srát já. Třeba já už se nedám moc skillu, tyjo, proti Phantom Lancerovi to prostě je mimo lidské možnosti a chápání. Já hlavně se musím snažit farmit, že to je asi jediné, co teď můžu udělat. A vůbec nevím, co bych měl farmit, jestli tu EU. Protože jako carry už to nemá cenu, já už na to nemám. Nemám na to itemy, jakože. Mám vlastně Anganim Scepter a Blinku a to už prostě mám slot jenom na dva itemy a tu se nevyplácí. Spíš pojedu potom Refresher, protože oni mě nevypadají, že bych chtěl vystavit backup nebo něco v tom smyslu. Ale to... Co děláš? Jo, že jsem udělal to Alacrity, no, které bylo volný. Dobre. Oh, Jagonaut postavil Aghanimu, hovno. To je frajer, sakra. A trvalo mu to jenom 34 minut. Z toho chcípl jenom 10krát, bože můj. Já ho tak strašně komendnu. Tak tady máme pěkně nahla si hráče, teda komendnu hráče. Co se tady děje? Ježišmarja. Hovno, to jsem nabral. Sakra. Vás nebylo to nezabilo. Mám výmluvu, sakra. Dobře, já teď půjdeme ten Refresher, s tím budou trochu těžší komba, ale je to asi to nejlepší, co jim můžu postavit. Fuh, nebo možná portačky, ale to se moc nevyužitkuje. Mně přijde, že prostě od nich nezabiju nikoho, všichni mají strašně moc životů. No, Sun King jedině a on má taky dobré itemy už. Všichni mají, mi přijde lepší itemy, než mi tady všichni dohromady. Tady hodíme pěkně malé dost vlázy kutek. A jeden si dokonce i vyšereme ještě tomu sračkou. Tak se mi to líbí. A budeme stavět teda tohle. Budeme stavět šetřit peníze na buyback, kdyby náhodou byla potřeba. Stavit se. Bože, ty už se mi nedějí prdel ty kreténe. Tak. Co dělá?
Teď jsem... Ach jo. Víš? Kde je ne? Jak dlouho je sakra neviditelný? Nebo... Tak, teď je čas na vykoupení. Ježiš, mora, to byl špatný Sunstrike. To byl špatný, bylo Silencer má za nímu, nebo co? Jo, fakt, nice. Hodně nice. No to, jak jsem to posral, děkuji ti. Hodný chlapec. Skutku, hodný chlapec, kurva. Ježišmarja. Já nebudu mluvit prostě. Já jsem přece ten, jak jsem mu říkal. Nesprostič, ale to se... To se na člověka, co se do Agrála moc nehodí, co? To asi ne. Ježišmarja. Thermocomantic skill. Takže nechom střelit. Já jsem udělal nějaké... Sakra mě padá jak prasata, sakra. Já nechci zabít prasata, jsem proti zabíjení prasat. Trošku hippík, ne? No. Tak jdeme tady. Tak vzrušíme si se zbyly spirity. Jinak nemůžeme mít víc spiritu najednou. Jakože nemůžeme mít dva a pak si můžu jo, já nemám to, já nemám... Mám peníze, protože jsem se buybacknul. A úplně k hovnu. Ježišmarja, jsem čelil tolik peněz a úplně zbytečně. Tak, co má náš kamarád? On si staví tohle. Phantom Assassin má už slušné itemy. To jí myslím stačí, teď si postaví Bashera a bude to dokonale. Já stavím Refresher, protože oni nemají backup'a, i když... Ten Dragonite si myslím teď koupil zrovna backup'u, ale nemají backup'a. Nějak se to alakrity, můžete vidět, že mám mnohem rychlejší útok najednou. Já to moc nevyužiju, maximálně to hodím té Phantom Assassince. A tu Evolu, ta je prostě dobrá. Ta se hodí. Zvlášť proti Phantom Lancerovi, když třeba vám chybí posledních pár sekund na cooldown. Oh. Já jsem radši rovnou on skočím. Proč si to budu mít inouknuté tohle. Dobre, nic to není. Jde modrej, to nedám, moši. Už mám ale Vex vysoký, takže už bych mohl začát házet to EMP, protože novým věsa je kolik many. 475, což je určitě úžasné. Tak hodně Spiritovi a Lakrity, je to rychlej zkuš, ne? Byl nemusel stát pod tím, že jo, pod klipem, ale nebo je očividně to ještě nepoužívá, jako nepovažuje za klip. Teda na high groundu jsem myslel, protože když stojí na high groundu a střílí, dejme tomu odsud nahoru, tak má šanci mysnout. Z hora dolů, to je myslím v pohodě. Invisibility. Co dělá? A tomu katěm nemůžu nějak pomoct. No 2000 zase, tak už se můžu začít kupovat ty sračky, protože buyback stejně nebudu mít ještě 4 minuty. Tak si to pomalu všechno nakoupíme. To jsem si názval kombo. To kombo, které budu hrát teď. Back! A teď nemají manu většina, tak což je dobré. Stihl jsem hodit ještě to EMPčko. A tyhle, ten žere životu nemají do kombem. Ne. Dobré, mám ho. Ježišmarja, tady je ruština, tak děsně hodí. Bože. Když mluvím jak debil, tak mi určitě nejde zase rozumět, snad to vyseru, celé to video ani nevydám, bože. Jinak, chtěl bych udělat více videí. Chtěl bych udělat sem videa na každou postavu. Horší tobe umí, to si musím natrénovat, ho jsem dal dvakrát v životě, ale jakože odkoukání a od té doby, jak dlouho tu hraju, tak už jsem něco odkoukal, jak by se měl správně hrát, takže mám to, když už ne prakticky ukázat, tak aspoň teoreticky přednést. Tak jdeme hledat. V tom invidu jsem teď rychlejší, můžeme se kouknout. Jsem rychlejší o 40% tam myslím bylo. Hele. Tady, jenom někoho zpomaluje. A ti řeknu, jsem to já.
To jsi nevěděl, co? No, nevadí, já se skočím rychle pro tohle, protože Bumpiruna se odídal místo 34. Runa Daru, a.k.a. Nic vše. Tak jdeme farmit. Tak pošleme spirity. Já to s ním moc neseru, já vždycky naštelu, ať útočí někde, jakože ať jdou sem, a pak se s nima nějak už neseru, jakože bych u nich furt stál a ovládal je. I když nevím, mám rychlou klávesu, protože někdy se fakt to hodí. Já mám vlastně klávesu na ovládání těch invokerů, na ovládání spiritu a potom na ovládání všech. Jinak doufám, Phantom Assassinka, nevím, co teď staví. Hodil by se ten Basher, ale dává dobré kryty, a já když ještě hodím to Alacrity, tak to bude bomba. Už mi jen trošičku chybí do toho. A buyback mám za chvilku, já už bych měl taky šetřit. Tohle si ještě zabiju. Tak a už si jdeme invokovat cestou tam. Tak aby se něco šereným, šereně nevydařilo. Ona nemá buyback. To je možná prdeli. Vrati se. Tak, zkusím. Měl by tam něco umět vyčarovat. Já nevím, mám na nic cooldown. Wax quartz wax. Return rampart. A spell like Mirod's Hildegast. I'll keep it in mind. A rich Galeron's abyssal carnisphere. It's not time yet. Definitely. Ah, someone look at all of you. Budu jako hodit Sanctuary třeba sem. To nepřeď už. Tady to nemá cenu. A já si pošlu už do tajného shopu, pokud si tam... Koupím si tam ten refresher a potom už snad něco už udělám. Tyva, mě děsně sere ten Phantom Lancer, tyjo, ten jeho nové svaly. Jsem ho skoro měl, tyjo, skoro měl. Jsem mohl zareagovat trochu dříve, no. Takže prodáme asi tohle, možná to, že můžu zachránit život tolikrát. A jsou na mezerný. A teď mám zase větší variabilnost v tom, jaké můžu házet ty komba. A je to určitě super, ale nedoporučuji to každému, jo, je to už trošičku těžší. A já mám trošku nějakou špatnou. Nevím co, ale kolikrát klikám, to R-ko jsem projistit už mačkám i několikrát, jo, aby jsem měl fakt jistotu, že jsem to zmáčil. Častokrát prostě házím spadání, se dělám na tu dolní lištu, jo, protože někdy se to fakt nedá stíhat. A teď se omlouvám, jestli jste mě špatně slyšeli, nebo špatně mi jde rozumět, protože jsem teď asi trochu mumlal. No, mám potíže s tím správně artikulovat někdy, ale myslím, že to není něco, co by se časem nedalo zlepšit. Robím si to. No tak ne, no. Krávo. Budeš pohrdávat mým creepem. Mám na buyback? Jo, mám. Tak teď se můžu vlastně buybacknout a jsem... já bych ho mohl zkusit zabít, ale... ale já už jsem dlouho nehrál ty komba. Oni ho fakt dozabíjeli. No cooldowns. Mám teď cooldowny, ale tady z nich trošku strach, ty. Tak
No. Jsou fakt kreténi tohle, nevím proč není chlad, jo. Co dělá? Se můžu vysrat, že jo, když oni tak jdete. Oh, he have. Bože! Kdyby měl normální hráče, normální carry, jo. Ta fantomka ale dokážu přefarmit. Jenom... Blade mail. Ach jo, to je takový debil. No nevadí, teď jsem udělal zbytečně tohle, ale asi jsem si tím i zachránil. Že nevadí, to nějak nebylo žádné kombo. Jsem prostě zběsně něco udělal, protože už jsem předtím vyházal své cooldowny. On prostě může vykryt všechno s tímhle. I'll keep it in mind, a spell I will remember. Tak se napíču, to něco zkoušel. Jsem zkoušel aspoň tam dělat něco, když na ně tak pingovali. Ale to nebylo skoro ani v lidských silách. Já se kdy nevyhouknu. Už jsem řekl, že mi to zasáhlo. Nice. No, aspoň něco, že jo. Jo, ale já teď jen. To je taková píča. Well played, well played. Well fucking played. To je taková kráva, ne? Ona kdyby tam skočila, tak ho máme. Ale nevím, že když tam kráva, ona tam prostě neskočí. A skrz si povím Inkena, tyjo. Nebo Hex. Ne, Inkena. Poslední item. Ta Hexa mi přijde. Ta prvé nejsem zvyklý. No, i když, ta Hexa. Uvidíme. Já zatím hodím. Půjdeme si, jestli na hlubu někdo není tady. Concentration wakes Cyclonus. Behold. Nemám ho. Jsem se řekl, že ho nebudu mít. Learn how fragile you are. Well away, Zeal of Wexhort. Words of Popeye's Wall. Nice, máme já. Tohle, že to bylo, ty krásu. Já se omlouvám, já... No nevím, jakože... Jak mám poslat to invokrat? Hraje se? Zkusíme od začátku, jo. Hraje se na midu. Nejčastěji dá se zahrát na solu, ale ta... Já sola fakt nezvládám moc dobře. Ale na midu je to prostě největší stranda. Nevím, jestli, kdyby někdo chtěl, tak ho příště můžu ukázat jako Vex Kvas a také sračku. Můžu zkusit i z headsu Exhort Vex, že? Phantom Assassin, pick it. Well played, Silencer. Well played. Og Harlech's incantation of his true exhort wakes his heart. Such a rich tradition. Nice. Máme ho. Teď by to chtěl jít mid. What about mid? Jít mid a celé to pušnout. To by taky nebyl špatný nápad. Jinak tohle hra je dost zajímavá, tak jsem dlouho nehrál. Teď se uvidíme Alacrit, aby to rychle pušnul. Jak můžete vidět, že to Alacrit já s tím Phantomce, možná tady na spolu. Na vlastně spolučené jednotky. A jinak doporučuji hrát za to jinou krát začet hodně opatrně, protože nemáte tolik spellů, abyste se vlastně ubránili, když na vás jde gank.
využijte toho, že jste ranged a vlastně stůjte vzadu, postřelujte si to a hitujte i nepřítele. A, já myslím, že tu fakt je pravý, nevadí. Já moc ještě nechápu ty jeho spely nové. Oh. Dobré, dobré, dobré. Dobře, nahodím všechno. Promiňte, já to nemůžu rozdrojit. Já jsem ten spolný akrylo. Dobré, už jsem se to nestíhám. Fast, fast, fast. Musíme to fakt udělat rychle. No, ale mladí. Debil. Točí do těch, no ale dobrý, dobrý, dáváme to všechno. Dobré, to bylo zajímavé. A všichni jsou mrtví, go push! Musíme to pushnout, jak to je tak děsný v prdeli. Sakra, jdeme jenom turma, zase tak těžký to není. Jo, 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 to je dobrý nápad. Dobré, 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 pojďme, pojďme. Tím víc Raxů, tím větší šanci je. Oh, já se mnou hodím tohle. Stavím tu Raxu, abych zase mohl někoho udržet déle nečinného. Třeba hlavně to morflinga, aby se nemohl morfovat. Myslím, ty nevím, můžeš se morfovat, když ho zaměním v to? Jako když se zapne dřív, ale jestli ho může v tom zapnout, takhle to myslím, že by neměl. Protože vím, že on to může nějak zapnout, když je stunut, že to mě celé takové divné. Tak a možná, no, možná vyhrajeme, ale pochybuji. Na srdci. Tak nevadí. Hej, ale pozor na to kurýra, to se ho hlídám já, tyjo, já nechci, abych cítil, sakra. To má prdel, ale musím říct, že teď se nám to povedlo, teď jsme to asi rozpušovali. I vy, už máme také debilita, nakonec to aspoň nějak nafarmili, tyjo, když už nic. Když jsem začal, byl fakt strašný. Já nechápu, ten fantomec se může dobit, fakt. Ach jo, to je fakt takový strašný koňomrt, vole. Že on to prohrál, když byl na feedu, ty nafarmeny s Phantom Lancerem. Na tom asi zemkalo úplně hovnu, že jo? Necrofil. Taky úplně hovnu, ale nakonec to nějak nafarmili. To jsem se i divil. Dobrý, já už budu mít tu Vexu, tak tě pošlu domů. Pak máme za 15 sekund, tady bude potřeba. Kolik bude stát tí, že jsem to znamená, když se tohle skoupit, nic se nestane. Ne? Nemělo by. 4, 3, 2, 1. Jdeme na to. Tak si musíme rychle projít tenhle z věci. Máme se vidět tady. Takové. EEV. O, oh, my jsme to ukončili, nice. Tak nakonec se to vykupovala celkem zajímavá hra, nečekal jsem to. Jinak, Invoker na midu, co byste si měli tak asi zapnout. Takže pokud si začínáte s Invokerem, tak doporučuji fakt hrát na těch botech, ať se naučíte tu animaci těch útoků, ať víte, jak se to vlastně hraje, co něho můžete očekávat, co má za spely a tak. Snažte se farmit, jako ty gengy ze času nejsou špatné, jo, ale doporučuji radši farmit. A to je asi všechno, tak mějte se a no, všechno to určitě není, to je jedno. Nechci vám hát. A mějte se, čust.